They talk about my one taps. And I think. Kurwa, ja to nie ulubię! Ja mam napić na stawem ciepło, tam tylko podjebany. Poczuwaj! Nie ta i ta kurwiczka! Film jak. Je tam druhé. Tak, musi, ja nie wiem, czym mi stanie. Dobre, to ja wyszli, CTS. It was at this moment that he knew. He fucked up. Była konicą, pucio! Dole, tam. Chodź mi to. AAAAAAA! Jak nie dał! Dole, pičo, odkud byl? Tady je! They talk about my one taps. I skurvo, já tě pičo postím! Icho, jdou dlouho, jdou dlouho. On mě dá, já kdy mluví, čekám na něho, do piče, chápiš to? Hej, to postí se na něho. Aha.